Archaeology said. Now let me offer this as a rebuttal. Začínat vstupem do Avka, to je pro amatéry. Dneska začneme ještě o něco dřív. Tak dneska nasněžilo zase, ale není to tak hrozný. Zdá, tady se dojde. Vítám u dalšího videa. I tenhle úvod chtěl trochu naznačit, ale taky jste to poznali z titulku, že konečně neřešíme politiku. Včera jsme poradili Drahošovi, už to má přes 15 zlídnutí. Tak snad se to k němu dostane. Bude mít úspěšnou kampaň, teď jsem rozkoukal nějaký rozhovor s ním, vypadal to docela pohodě, že mluvil. Vyvracel, že nikdy neřekl, že by přijal uprchlíky, přitom to řekl. No, tak to je jedno, uvidíme, jak si s ním poradí. Takže dneska to je o něčem jiným. Dneska je to konečně o knížkách. Já jsem se tak dlouho zdráhal, protože já mám knížky fakt strašně moc rád, ale čtení a literaturu, a to je prostě věc, která mi úplně změnila život, dá se říct. A nechtěl jsem to odfláknout prostě videem z auta, no, ale co jiného mě zbývá, no. Takže to dneska tak nějak vemu a třeba se k těm tématům už někdy vrátím, když budu točit roky, tak bude spousta příležitostí třeba nějakýho ze spisovatelů probrat trochu podrobněji. Takže dneska to bude o science fiction, což je můj jakoby mateřský žánr, na tom jsem vyrost. A řekneme si něco o takových třech velmistrech, zase jste to viděli v titulku, no, tak já tady dělám nějaký tajnosti kolem toho. A je to spíš takový pokec, jo, já jsem se teď koukal trošku na Wikipedii, abych si trochu osvěžil něco o nich, jo, ale nic zázračného, a spíš s tím spojím nějaký jako zase vedlejší úvahy a snad to nebude video na 20 minut, už teď mám 10 minut záznamu, ale tak to se stříhám. Tak jo. Tak se to zase tady vyhřeju, pustím nějaký dramce a pustíme se do toho. Tak zatím. Tak ne dramce, ale nějaký zpravodajství. A viděli jste, že je docela nasněží, no. Sice auto bylo zametených za chvilku, ale ty silnice moc protažené nejsou, no. Takže jdu radši pomalu, aby se nesklouzl. Tak jo, tak jsme se trochu zahřáli. Pustíme se do toho. Jak jsem říkal, science fiction je prostě to, ta zásadní část literatury pro mě, kterou jsem četl už odmala, když jsem ještě chodil do dětské knihovny, tak už tam byly první nějaký takové knížky a doma jsem četl, že Žila Verna a tyhle ty věci. A pak, když jsem přečetl všechny knížky science fiction, co bylo v dětském oddělení, tak mě dovolili chodit do dospělého. A tam jsem začal číst další a přečetl jsem toho tuny tisíce. Kdybych si vedl 14 denník nějaký, tak bych tam měl takových zápisů. A já už ty knížky samozřejmě žádně nepamatuju, ale k tomu se ještě dostanu. Takový úvaze. Ale prostě science fiction mě svýho času strašně uchvátilo. Protože tu vědu jsem hodně hrotil a k tomu se taky ještě dostanu, to bude součást druhé úvahy. Tak abych se k tím úvahám tak nějak dopracoval, tak přejdu rovnou k Arthuru C. Clarkovi. Protože to je jeden z těch, který prostě je tím středobodem toho science fiction žánru, z těch kultovní osoba. A toho jsem znal už, jo, Svět tajemných sil podle Arthura C. Clarka. A pak jsem četl od něj nějaký teda knížky a viděl jsem o něm. A na něm je zajímavý to, v mém případě, že v nějakým jako starším věku já jsem ho odmítal číst. Jo, třeba Vesmírnou Odysseu jsem úplně odmítal číst, z důvodu, jako jsem třeba nechtěl číst sérii Warcraft z fantasy, protože prostě mě to přišlo tak jako profláklý, jo, tak jako komerční věc, protože už to všichni znají, ještě ten film a tak, že to prostě jako nechci číst, že to bude jako blbý, nebo já nevím, co to je za tyhle moje úvahy, jo, že prostě už to je tak střední proud.
a já se tak štítím toho středního proudu, že prostě jsem to nechtěl číst. No a pak jsem si vesmírnou odysou přečet a byl jsem úplně odstřelený, že jo, to je taky hustá knížka. Ale Arthur C. Clarke právě, on mě vždycky přišel takový jako takový tuctovej spisovatel science fiction. Tak jsem měl o něm dojem, ale přitom jsem o něm četl spoustu knížek. A teď, když jsem pak četl, teda, když jsem přečetl vesmírnou odysou a znovu jsem si přečetl třeba Setkání s Rámou a tak, tak já prostě, tohle mě strašně jako ten dojem baví, tenhle ten, že to je takový lididula jako obyčejný, protože on je strašně hustej. To je tak drsnej jako spisovatel. Ty jeho knížky jsou jedna vedle druhý, jsou tak jakoby mocný v těch myšlenkách a v tom rozmachu, to je to, co mě na tom science fiction baví. Teď jsem četl shodou okolností v Respektu o nějakým čínským sci-fi spisovateli, což bych si chtěl přečíst. Já on psal o tom, jak ta sci-fi literatura, jak prostě je dobrá v tom, jak úplně překračuje hranice mezi západem, východem a mezi národama, protože vždycky pojednává o lidstvu jako o celku. A o tom jsou i ty Clarkovy knížky taky samozřejmě, jo? Že má tohleto vesmírný sci-fi hodně, a tím nemyslím jenom vesmírnou Odysseu, ale i další. Takže takovýhle já jsem z něj měl dojem a četl jsem od něj hodně knížek, tedy jsem se podíval do té Wikipedie, abych si něco připomněl, tak třeba na Setkání s Rámou, to jsem si ani nemusel připomínat, to když jsem četl poprvé taky z knihovny. Tak to je... Tyhle pocity, já nevím, jestli z těch knížek asi někdy získám asi, jo, když jsem teď nedávno nějaký čet, tak jsem taky byl z toho strašně úplně hotovej. Ale to Setkání s Rámou, to je tak jakoby, to je taková knížka, která vám úplně otevře jakoby obzory, jo, v tom, o čem se dá vůbec jako uvažovat, jo, v rámci toho vesmíru nebo obecně, jakoby, jak je ten náš tady každodenní život, je prostě takovej obyčejný proti tomu, co se všechno jako v té fantazii může dít, jo, čímž ten obyčejný život samozřejmě nechci schazovat, protože ten je magický v těch právě okamžicích zase, jo, co jsou ty dvě strany. Ale Setkání s Rámou, super. Jen ten první díl, co napsal sám, a on pak napsal další tři díly, a to je taková tetralogie, jak se jmenuje, ten, s nějakým týpkem spolupracoval, a to jsem četl taky jako ty další díly, a to bylo taky úplně super, protože budu spoilovat trošku, jo. Ale Setkání s Rámou, pokud se to nečetli, četli, to je jedno. Tak prostě tam prolítává kolem země jednou za čas taková záhadná vesmírná loď. Poprvé proskoumají a podruhé v druhé knížce se rozhodnou, že do ní nasednou a poletí s ní někam do vesmíru, nevědějí kam. Že usoudějí, že to je asi účel té lodi. Takže tam jede nějaká skupina lidí a pak se to vypráví o této skupině lidí, jak se setkají pak s těma rámanama a tak. A je to prostě zase takový sociologický prostě pohled na tu komunitu, jak se to tam začne kazit, že jo, jak tam zase, jak tam vzniknou nějaký klasický smečkovitý takový jakoby scénky, jo, kdy ty silní jedinci prostě začnou autoritativně tam výjist a nějaký jakoby souboje a takovýhle věci. Takže super, jo, ale já si pamatuju hlavně ten první díl, mám takový obrazy, který byl hodně i o fyzice a třeba jsem se dozvěděl, co je ta Coriolisova síla, nebo jak se to jmenuje. Jo, číst sci-fi to vás strašně naučí o fyzice a tak, no. Takže jakoby super, no. Pak jsem si teď připomněl další knížku, Konec dětství, to jsem si taky vybavoval, já, to je takový zvláštní, že některé knížky vůbec nevím, o čem byly, ale fakt mě utkvěly v paměti, protože mě asi v té době něčím zasáhly. A Konec dětství, nevím, jak moc to je známá jeho knížka. Ale to teda brutálně zaspojilo konec. Protože prostě to končí tím, že lidstvo vlastně jakoby díky tomu, že pomocí jiných mimozemšťanů začne rozvíjet svoje nějaký parapsychické schopnosti, tak prostě lidstvo vlastně skončí tím, že ty poslední lidi dosáhnou takového jakoby osvícení nebo dostanou se do nějakých energetických stavů, že splynou prostě s vesmírným vědomím jakoby stavu nebo s něčím takovým. A ta myšlenka toho díla je trošku jakoby jinak, to nebudu říkat. Jo, ale tohle to splynutí. A to jsem četl, když mi bylo nevím kolik, 15, 16 a nějak to asi ve mně zůstalo. A pak potom, když jsem se v budoucnu dostal k nějaký ty mystice a ezoterice a tyhle těm věcem duchovnou, tak vlastně se to pak jakoby vrací v kruhu, protože tohle je myšlenka, že jo, taková buddhistická, tak hustý, no. A to je ta úvaha, co chci nad tím Arthurem S. Clarkem províst. Je právě to, jak už jsem o tom mluvil, to je trošku zase zpátky, že jak člověk čte těch stovky a tisíce knížek, třeba když je čte, a já jsem jich takhle čet, i to science fiction, i vodně, a pamatuju si jen střípky, tak takový tenhle ten fenomén, že člověk čte knížky a vlastně si je pak nepamatuje. Jakoby jestli má pak smysl číst ty knížky. Jako určitě má, protože v tu chvíli vás to samozřejmě baví. Jo, a třeba si ji pamatujete chvíli a nějak vás to ustanoví. Ale já si myslím, anebo to je podle mě docela rá logiku, že všechno, co se člověk dozví, a to si hlavně přečte třeba, a zaujme ho to i nějak emotivně, což ty knihy fakt dokážou, tak to zůstane někde v podprahově, v podvědomí prostě uložený. Jako prostě taková latentní znalost.
která se tak střádá na sebe a vzniká nějaký celá soustava prostě těchto těch jakoby nějakýho povědomí o světě, toho jakobyho světového náhledu, takový osobní mýtus. Takže proto, i když ty si ty knížky vůbec nepamatuju, a nikdy, kdybych si psal ty 14 deníky, jak si je třeba dokážu připomenout, ale stejně, tak stejně věřím tomu, že to ve mně někdy nějak zůstává. A když už si nepamatuju konkrétní díla, tak třeba ten autor ve mně se nějak zarezonuje, to bude ten třetí simak. Takže v tomhle smyslu to je fakt jakoby význam má a velký. Tak jo, to by byl Clark. Přejdeme na Asimova. Já to mám vlastně v titulku, jo, že to jsou tři velmistři. Velmistři science fiction, což mě strašně baví, jo, že jakoby existuje tenhle titul těch velmistrů, že to uděluje nějaká ta asociace za celoživotní dílo. A fakt, kdybyste si přečetli knížky od každého z těch velmistrů, tak prostě nebudete jakoby zklamaný, jo, že to je fakt ukazatel, že v tom science fiction tohle existuje, já nevím, jestli v jiných žánrech, tak ve fantasy asi taky možná nějaký ocenění jsou všude, Magnesia Litera. Ale u té science fiction, když jsou ty ceny Nebula a Hugo a tyhle velmistři, tak prostě tam, když si cokoliv je takhle oceněný, tak prostě nešáhnete nikdy vedle. No dobře, četl jsem nějakou knížku, která byla Nebula i Hugo oceněná a bylo to takový, to psa nějaká ženská, bylo takový až moc jako takový genderovo něco, jo, úplně mi to nebavilo. Takže Asimov je jeden z těch velmistrů a právě taky to značí tu kvalitu. No a u Asimova jsem zasměl dojem, že jsem od něj vlastně nic nečet. Já ho, jako známe ho všichni, tři zákony robotiky a tak. A já jsem teď, do té doby, než jsem se teď podíval na tu Wikipedii, tak jsem si vybavím, že jsem od něj čet Já robot, tu sérii povídej. A pak nějakou Ocelové jeskyně, taky knížku na motivy téhle robotiky. Třeba jsem vůbec nečet tu sérii o té Nadaci, což je kult, že jo, jeho brácha můj to čet taky, já jsem to nečet. A vím, píše se o tom, jak to je strašně hustý, jakoby celý to vesmírný impérium a tak. A docela mě to i láká číst, ale prostě jsem to nečet, jo, a zatím se k tomu nechystám. Takže já jsem od něj skoro nic nečet, ale teď, když jsem si zas procházel ten seznam, co napsal, tak jsem zjistil, že jsem od něj čet víc knížek a povídek a tak, ale nespomuju si to vůbec s ním. Třeba ani Sami bohové, to jsem čet docela nedávno. Jo, o to o elektronové pumpě, jak začnou těžit jako energii pomocí elektronové pumpy a zjistit, že to je z jiného paralelního vesmíru. Jo, nebo Konec věčnosti jsem tehdy taky čet. To je taky s robotama, vlastně to jsem si připomněl, to jsem čet někdy, když si dávno na koupališti ještě u nás na Letohradě. Takže nakonec jsem od něj čet víc knížek. Jo, a je to taky Asimov je prostě je hustý, no, prostě velmistr. No a u Asimova je taková vtipná historka, protože když jsem ho tehdy tak jako nějak znal, tak jsem si chtěl koupit nějakou knížku, to bylo ještě bylo kolik 16. Tak jsem šel do našeho místního knihkupectví na malém městě. A teď tam byla knížka od Izáka Asimova, která se jmenovala Atom. Tak jsem říkal, tyjo, to bude nějaký hustý sci-fi. Tak mě to teda máma koupila. A pak jsem přišel domů a zjistil jsem, že to je tyhle učebnice fyziky. Jo, prostě popis fyziky. Tak jsem říkal, ty vole, já jsem chtěl jako knížku. Tak jsem to teda jakože začal číst. A ty vole, já jsem se nemohl odtrhnout. Do dvou do rána jsem to čet, co jsem přišel asi za tři dny. A to byla úplně nejlepší knížka o fyzice, co jsem kdy čet a o vědě a tak. Jo, je to úplně od začátku a od tření bonitový tyče a tak. Až po kvantovou fyziku a kvarky. A všechno úplně krásně vysvětlený, úplně jakoby pochopitelný, ale včetně nějakých nákresů a tak. Paráda, jestli tuhle knížku, já jasně někdy mám, že samozřejmě. Ale jo, jestli budu někdy se moje děti samoučit třeba doma nebo něco fyziku, tak tohle bude úplně základ. A tady tamhle zase moje úvaha je v tom, že překvapivě možná pro někoho, já jsem tu vědu fakt jako žral hodně a hodně jsem do ní dohluboka pro ní. To bylo i takový ten můj jakoby rozkol prostě s nějakým křesťanstvím na církvi, co jsem měl, kde jsem jako vychovaný, že jo, křesťan. Strašně jsem se upínal k té vědě, protože když teďka někdo se zastává vědy a je takhle prostě strašně fanatický na věru, tak já tomu rozumím, že jo, protože jsem byl taky takový. A strašně mě to zajímalo až do hloubky, a takže tady jsem se v téhle knížce dočet až k těm kvarkům a tak. No jo, jenže pak se ta cesta pokračovala někam dál, protože tam už jsem to věděl všechno. A přečetl jsem si tu klíčovou knížku, když odpočím, ta o fyziky, od Fridtjofa Capri, který zase přechází od těch kvarků až k nějaký mystice. A to byl ten přechodový mustek pro mě k taoismu a k těmhle těm věcem, jo. Takže ono, to má v sobě, ta věda a to duchovno má, jakoby je daleko od sebe, ale má to v sobě strašně blízko. Jo. Jsou tam takovýhle jakoby červí díry, kde skočíte hnedka, že jo, z jednoho do druhého. Tak to byl Asimov. To je to o knížkách, nebo o mně, nebo o čem to je?
Je teda dneska pěkná tma, no, tak sorry. A tak zase stejně to takový povídání. Hele, a třetí. Clifford Cimak. Schválně, kdo ho znáte, napište mi do komentáře. Kdo jste věděli o Cliffordovu Cimakovi dřív, než o něm teďka začnu mluvit. To je třetí velmistr science fiction. Je to prostě v ranku těch velmistrů a obecně science fiction je to prostě kultovní postava. Má český původ, nějaký Šimák. Byl to třetí velmistr, jeden z těch starších. A já jsem se k němu dostal taky jako náhodou zase v knihovně něco takového. Nejznámější jeho knížka je Město, City, takže to jste možná třeba četli. Já jsem se možná o tom s někým bavil už tady v komentářích. A to si úplně pamatuju, když jsem čet tu knížku. A dočítal jsem ji, prostě jsem seděl na záchodě, že? A teď jsem to dočet. A já nevím, jestli jsem ji zavřel nebo ne, ale já jsem fakt regulérně prostě asi 2-3 minuty jen seděl a jen jsem koukal prostě do prázdna. Protože jsem byl úplně jakoby zase odstřelený, úplně jsem nechápal, jako úplně jsem to musel celý vstřebat, jakoby i ten závěr. Fakt jako hustý. A on je známý, ten Cimak, tím, že on strašně měl rád povídky a psal povídky. A povídka je prostě jakoby klenot toho žánru sci-fi, to jsem podřekl on, nebo něco takového. Že prostě povídky jsou proto sci-fi úplně ideální, protože dokážou tak jako nastřelit nějakou myšlenku a dát tam nějakou údernou pointu. A on na tohle byl zaměřený, takže i ty jeho povídky jsou úplně super. Jo, takže jsem četl pak od něj nějakou sbírku povídek, že vyšla česky a byl v různých antologiích a tak. Takže on byl tenhle ten povídkář, ale on napsal těch povídek 100 a asi přes 30 románů, on je fakt hustej, spisovatel a nikdo skoro o něm neví. Ale jo, tak v češtině vyšlo asi 8 knížek třeba jeho, takže ty jsem četl všechny dvakrát aspoň. A pak když jsem zjistil, že žádný jen tak nevídou, když jsem si koukal do Tritonu, do vydavatelských plánů, tak jsem prostě začal číst v angličtině, no, díky Kindlu. O tom jsem mluvil v tom videu o angličtině, ale kdo jste to neposlouchal, tak jste to neslyšeli. Jo, že v Kindlu můžu číst anglické knížky, protože tam mám to výkladový slovník a můžu si jakoby dočíst, co ty slova znamenají. Takže jsem pak četl dalších x knížek jeho prostě v angličtině. Neuvěřitelný. No. A ten je právě známý tím, oni mu říkají jakoby pastoralista, se pro něj dalo označení, protože on sice píše o cestování časem a o robotech mimozemštěnej, ale vlastně jeho hrdinové jsou typicky nějaký lidi zvenku a prostě nějaký obyčejný lidi. A když za nima přijdete mimozemšťan, tak se jim zdvořile představí a procházejí se, baví se a tak jako filozofujou a tak. A on to vždycky jako směřoval do toho Wisconsinu, odkud pocházel. A hodně píše o takových jako malých komunitách lidských a o takových uzavřených jako vesnicích. Takže to je takový jako strašně komorní příběh. Ale prostě těma myšlenkama a motivama, to je prostě úplně to největší sci-fi, co si dokážete představit. Jako když nemyslím různý space opery, ale tyhle ty, jo, protože v každém sci-fi je prostě buď to cestování čase, nebo jako plejáda prostě mimozemšťanů. A tak. Takže i příběhově, i tou pointově to prostě super. A co mě na něm nejvíc baví, na tom Cimakovi, je, že on má strašně jako zvláštní popisy. Jo, to jsem se poprvé jakoby jsem zažil popis, nebo nějaký, že on dokáže popsat něco, nějaký pocity, tak úplně, že tam ty slova jako chybějí, ale on to dokáže napsat ty slova tak, že to vyvolá ty správný pocity. Jo, že on dokáže popsat lidi, věci, které jsou absolutně mimo lidský chápání vlastně, ale lidskýma slovama, že vám to dokáže dát do vás tenhle ten pocit takový úplně cizosti. Jo. Kdybych to přirovnal k hudbě, tak mě tímhle připomínal strašně toho, Aphex Twina. Jo, kdo znáte Aphex Twin, to je Mozart elektronický hudby, jo, který jeho klipy a hudba je taky úplně jako z jiný dimenze. Jo. A příklad, třeba ono to je strašně, si vybavit nějaký příklad, to bych musel vytáhnout nějakou knížku, ale on třeba popisuje mimozemštěna a říká, že má jakoby, že jeho hlava vypadá jako hlava koně, ale přitom cokoliv na tom mimozemštění nepřipomíná koně ani náhodou, jo. Takže vlastně on v jedné větě řekne jeden pocit, že to vlastně vypadá jak ta hlava jako kůň, ale jakoby nic na tom mimozemštěnovi není kůň prostě, nic nemá jako ty nohy oháňku, nic, jenom mu něco připomíná koně, ale přitom jako kůň nevypadá. A takhle ty jeho popisy jsou jako typický, když popisuje nějaký prostředí, tak on jako naznačí, kterým směrem se má ta myšlenka ubírat a pak řekne, ale takhle to vlastně vůbec nevypadá. No, takže v tu chvíli bůh a teďka to, jak to vypadá. No ale, takže nevíte. Ale ten mimozemšťan, on mu začne říkat ten spisovatel jako koňák. To je překladu, nevím, jak to bylo česky, ale myslím tak něco anglicky, něco z horse. Takže prostě to je koňák, to je mimozemšťan, který jehož hlava vypadá jako hlava koně, ale přitom nevypadá jako kůň. A vy vlastně vůbec nevíte, jak vypadá, že jo? Takže pak jsou tam nějaký náznaky, že má třeba 3 nohy nebo 2 nebo tak. A pak jsem viděl i nějaký kresby těchto těch jeho postav, třeba tak jsem si to mohl trochu připodobnit, jo? Ale tak v tomhle není jako
zas tak originální, že by popisoval nějaký mimozemšťany, který vypadá úplně jinak než lidi. Ale ten styl jeho popisu, protože jsem to začal číst v angličtině, tak jsem jakoby to nedával, protože na jedné stránce bylo takových slov, který prostě jsem nechápal, o čem jsou, jo. Že má takovou jakoby strašně bohatou slovní zásobu. To jsem se rozkecal, to je o Slimakovi, a ještě jsem neřekl ty knížky jeho nějaký. A ty mě, každá z nich mě zase někam prostě posunula dál, jak jsem mluvil v té první části o tom. Takže jsem říkal to město, jo. Pokud byste se chtěli se Slimakem seznámit, přečtěte si město. Pak z těch českých další, co mě strašně bavila knížka, četl jsem ji několikrát, je Čas je ta nejjednodušší věc. No, oni jsou všechny dobrý, no. Pak byla ta Hlavní trať věčnosti, to je vlastně jeho poslední knížka, taky přeložená. A pak z těch anglických, no, to už nebudu do toho zacházet, jo. Tam, no, nebudu do toho zacházet. Tady ještě mě napadla vlastně kratučka, jen úvaha teda nad Slimaka, protože tam strašně byly kritizovaný překlady jeho, jo. Že ty český překlady těch jeho knížek, že jsou prostě jako, jako mizerný. A třeba ta Hlavní trať věčnosti, ta poslední jeho knížka, tam je tolik vykřičníků, že jsem to v životě neviděl v žádný knížce. Tam každá věta končí vykřičníkem, to je neuvěřitelný. Jo, jak si někdo může vůbec myslet, že to je jakoby, jako dobrý. Jo. Ale dalo se to číst v té češtině. A já jsem pak přesedlal na ty anglický, ale třeba ty, co jsem četl v češtině, tak v angličtině číst jako nehodlám. Protože on jak těch románů napsal 30 a já jsem jich četl třeba 15, tak mám ještě hodně před sebou. O 20 jsem jich četl. Jo, takže je to ta otázka těch překladů, no. Jenže když si nikdy nepřečtete ten originál a nedočtete se, že ten překlad je špatný, tak vás to vlastně nepostihne a musíte se spokojit s tím, co máte. A hlavně, že aspoň něco. Pokud ty myšlenky zafungují, tak je to v pohodě, no. Tak už to ukončíme, to je zase dlouhý pokec. Nevadí. Takže určitě mi napište do komentářů nějaký vaše myšlenky na tohle téma. Asi mi ani nedoporučujte nějaký knížky, protože buď vám odpovím, že jsem to čet, anebo že stejně nemám čas číst. To si určitě ale chci přečíst, to možná Pavel Novák by mě kvitoval, že si chci přečíst Vězdnou pěchotu, jsem ještě nečetl. Že Heinlein je prostě první ten, je to hodně, asi jo. Je první velmistr science fiction, který dostal ten titul. A Vězdnou pěchotu znám, že jo, jako film. Ale vím, že prostě ta knížka je o něčem jiném trošku. A to si asi přečtu brzo. A tak, takže to mi úplně psát nemusíte, ale spíš mi třeba napište o těch autorech, těchhle těch konkrétních, nebo science fiction a tak. Jestli je to pro vás taky tak zásadní žánr, no. Pak jsem četl samozřejmě další nějaký žánry, ale o tom si řekneme někdy jindy. Točil jsem recenzi v mým seznamu videí knihy, je tohle druhý video, ač tam první je o Gotrekovi fantasy, tak to je jasný, že? A tak, takže pokud se vám tenhle můj pokec líbil, tak i hoďte like. A uvidíme se u dalšího videa, který snad zase nebude o politice, teď se tomu fakt chci vyhýbat. Tak jo, tak se mějte. Čau.